Dámy a pánové, dneska si jdeme zahrát Rivals a omlouvám se, že vám říkám takhle, ale já to mám ve zvyku. Jdeme si zahrát s mým kámošem, který má docela víc nedupaný skin, takže já jsem to utratil za všechno. Napište mi do komentářů, jakou příští mám dát arénu. Jestli mám dát spíš mapu. Pojďme ho eliminovat. No, vyhráli jsme. Omlouvám se, že je to můj kamarád, ale jako neumí to hrát, on je nikdy AFK a dneska jsem se s ním nechtěl domlouvat. Ale tam je. Ne. Yes! A omlouvám se, že jsem jakoby asi špatný v Rivals, jak to vidíte. Ale to ne. No a omlouvám se, že ten kámoš, jako nevím, jestli se omlouvám po druhý, ale omlouvám se, že ten kámoš je AFK, omlouvám se, fakt. Ale chtěl jsem natočit Rivals, ale ten kámoš není moc můj kámoš. Ty krásu! Yes. Příště napište do komentářů, jestli mám dávat rematch. Ale zkusím rematch, jo? Omlouvám se vám. Rematch. A dám třeba tuhle. Myslím si, že je docela dobrá. Ale příště mi napište mi když tak do komentářů. Vám. A trošku se mi to týká. Yes. Ten kámoš prostě nemá náladu, ale furt mi dával rematch. Tak omlouvám se vám fakt. Ale příště zkusíme hrát. Mám hrát ještě FC Mobile, nebo nechcete? A prosím, napíšete mi někdy komentář.
a chcete hrát se mnou, tak mi napište do komentářů svůj nick a já vám